Okolo 18. hodiny vyjížděli v neděli 21. února mladobučtí hasiči k popadanému stromu. Události byly povoláni také profesionální hasiči z Trutnovské stanice. Hasiči postupně odřezali mohutnou větev ze stromu, který se rozlomil a větev padla na těleso horkovody. Práci hasičům komplikoval hustý a vytrvalý déšť. Pád stromu naštěstí nikoho nezranil a také nezpůsobil žádné materiální škody.